Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme to, co jsem udělal ještě včera za kamerou. Natěžil jsem nějaký irony, nějaký kopr ještě, uděláme si armor a uděláme menší farmu, ať máme něco. Takže já dám vypíkat železo, tam to nechám. Tak, počkáme si na noc, rychle se vyspíme. Tak. Uděláme si motorku mezi tím. Takto. Tak, mohl bych rovně trochu pec, ať se nám ten progres trošku urychlí. Tak, takhle. Tak, hodím tam trošku uhlí. Nic nemám, hodím tam irony, teda kopr. Teď si vyberu irony, udělám si asi kalhoty možná. Nebo chestplate. Ukáž, ještě jeden. Ať, máme hlínu takovou? Máme hlínu. Tak ještě když je světlo, tak vypnu shadery. Ať na to vidím. Tak, tady hezky dolů půjdem. Tak, tak. Tady bude moje začínat farma. Jenom to takhle trošku už okopu. Ta farma bude malá. A já taky dneska ještě někam spěchám, takže to bude takové kratší videjko. A tak to se dá dělat. Sakra. Tak. Tady budu zatím ty semínka takhle. A pak až budu mít víc času, tak uděláme takhle dozadu. Krásnou farmu, takže to takhle vyskákáme nahoru. Zavřem se a mám teď 130 fps do shaderu. Jinak, takže vyspíme se. Tak. A nebudu to ani zapínat. Ale irony. Tak, udělám si lepší chestplate. 2 irony si schovám. Jestli máme semínka nějaký, tak zasadíme mrkve. A ještě musíme zastavit tady více. Tak. Já si zapnu zase shadery. Jdeme dolů. Hele, semínko. Tak. Potřebuji pár semínek. Aspoň jedno ještě. Tak, výborně. Tak dojdeme tam, zasadíme to, ukážu vám tu chodbu. A ukončím to video, takový rychlý. Tak, takže tady je raz, dva, tři. Tady uděláme takhle. Tak, achievementy. Tak, další. Ale si vyhodíme, podíváme se dolů, jestli to tam poteče. Tak, to ještě tady teda rychle. Tak, výborně. Tak, a ještě bychom mohli najít teda 2 semínka, to máme krásně zarovnaný stejně. Tady semínko nepadlo. Nice, semínko. Žádný semínko, zelený. Tak. Další semínko.
Tak, tady skočím dolů takhle. Tak. Rychle to dám tu. Tady se podívám, jestli je tu. Je tu voda, OK. Což dáme takhle. Šutráme zpátky. A hodím to takhle. Tak. Farmu bychom měli. Takovou rychlou. Hodím se, hodím to tam. Hodím tam toto. Vykraštíme si rychle legíny. Tak, to máme armor. Možná i lepší štít bychom si mohli udělat, nebo krumpáč. Tak, jo, to bychom měli. Já si vezmu nějaký maso rychle. Počkáme chvilku, až se upeče. Aspoň něco, ať se najím. Tak, já to stopnu a pak se podíváme dolů do toho, jo? Až se nám vypeče maso. Takže, už to máme vypečený, já vám budu ukázat teda rychle ty doly. Vypnu si dolů shadery. Tak, hezky to takhle objedu. Nemůžeme rychle. Tak. Jinak nejsem úplně dole na minus 53 nebo tak nějak. Já jsem našel takovouhle jeskyní. Takže jsem tam zůstal. Takhle jsem to dokopal sem. Pak tady to takhle zastavím a budeme kopat dolů a dolů. Než se dostaneme do úrovně nějakých 50 něco. Au, teď po mně někdo útočí. To je nějaký blbej skeleton, který si nedá pokoj. Takže vrátíme se nahoru. A ukončíme takový rychlý video. Tak. Jinak bez shaderu, jak vidíte, mám 160 fps. A v tom prvním díle máte i něco o mém počítači v popisku videa, tak se můžete podívat, jsem to tam přidal později. Tak. Zapneme shadery, a to vypadá mnohem líp. Tohle vyberu pak po točení. Takže jo lidi, já se s váma pro dnešek končím. Ukončím toto video pro dnešek s váma. Děkuji, že jste se koukali, dejte like, odběr, zvoneček a zatím čau.